A bicho foi lá. E olha lá, tam blondýnek, jo? Jo, jo, jo. No, no, my se známe. Se známe už, když jsem přišel poprvé, tak jak jsem ho viděl, jak s ním jde, tak taky to bylo. Ano. Ano, ano. Jo, jo. Ano. Ano. Morgane! Chodili samostatně. Hodný, pojď. A i ti fleti chodili. Ano. Ona potom vlastně... Morgane, jak ho být? My jsme společně dělali ty zkoušky a to. Ano, ano, ano. A je to za...